Dobrý den, mé jméno je Marek Velš a hovořím tady za naši malou rodinnou farmu Statek u Velšů. Hospodáříme na nějakých 18 hektarech a na další 18 děláme služby nebo smluvní výpas. Naše pastviny se rozkladají od Nitku až po Dobratice, kdy se jedná především o horské louky. Zabýváme se chovem skotského náhorního skotu a břesových ovcí, kde děláme hlavně plemenitů. My jsme se před 2 lety rozmýšleli, jaký traktor si pořídíme, oslovili jsme několik prodejců, kdy nejvíce nás zaujala nabídka na voz Farm Technic. Konkrétně značka Steyr se mi vždycky líbila a proto jsme se k ním přiklonili. Pořídili jsme si Steyr Multi 120 a k tomuto jsme si dále pořídili techniku na píci, konkrétně od značky SIP, a to přední žací lištu 300 Alp, obraceč 455 Spider a shrnovač Star 470. Jelikož značka SIB má modelovou řadu Alp, kdy se jedná o odlehčené modely do svažitějších terénů, byla na to volba pro nás ideální, jelikož i naše pozemky se nacházejí v horských hloukách, kde je vysoká svažitost. S traktorem Steyr Multi jsme velice spokojeni, kdy se jedná o stroj s velice jednoduchou obsluhou a velice nám pomáhá při naší každodenní péči o naše zvířata. S naším SIP příslušenstvím obhospodařujeme každý rok těch 18 hektarů, kdy se jedná o 2 až 3 seče za sezónu. Z píce děláme seno nebo senáž a tím pak dále krmíme naše zvířata. S kvalitou zpracování píce jsme velice spokojeni a stroje se osvědčily i v podhorských oblastech, kdy se teď dostaneme i do míst, kde jsme se bez této značky nedostali. Údržba stroje je velice jednoduchá, kdy všechno vlastně zvládnu sám, ačkoliv nejsem úplně technický typ. Na každý stroj je 3letá záruka, takže se můžu kdykoliv obrátit na náš autorizovaný servis na Voz Farm Technic. Thank you.